Tak dobrý den, je 2 minuty po 16:00, tak já myslím, že můžeme pomaličku začít. Moje jméno je Kateřina Vybíralová, provedu vás dnešní debatou spolu s Aneškou Šubertovou. Ane, neslyšíme tě. Slyšíte mě teď? Už jo, super. A já tady už vítám tvůrce filmu Revoluce, a to je Antonín Korb, potom Matuše Zajaca, který je autorem filmu Alchymista a asteroid, Jáchym Svoboda, který tady zastupuje film Hlad, Stella Konečná film Kolektiv a Jakub Semrád Ódu. Tak. Když tak, jestli s tím nemáte třeba nějaký problém, takže byste si zapli kameru, aby jsme vás viděli i diváci. A super. A dobrý den. A já už mám první otázku na Antonína, což je teda autor nebo spoluautor a spolurežisér filmu Revoluce, ano. Zároveň také spoluherec. Je to tak, Antonine, no. kde se vzal ten nápad na natočení filmu o revoluci? Nebo o revoluci? No, tak bylo to vlastně, celý to přišlo, že já jsem hodně jako menší rád sledoval záběry z té demonstrace, co se konala 17. listopadu. A tak, a vůbec se mi nějak jako nelíbilo, jak to celý probíhalo a tak dále. Tudíž jsem se vlastně rozhodl, že bych to rád jako nějak natočil nebo to zakomponoval do nějakého svého příběhu a dal jsem to tam takhle touhle formou. No. A já, když jsem se na ten film dívala, tak jsem přemýšlela, co je vlastně to hlavní téma, jestli to je revoluce a ten čas, nebo vztahy mezi lidmi? Spíš to jsou ty mezilidský vztahy. Ta revoluce je tam jenom pozadí, který je to vlastně pozadí, je to důležitá událost, která tam vlastně celý ten děj a ty vztahy zpřehází. Takže to je podle mě hlavní téma toho filmu, jsou mezilidský vztahy a trošku i fungování toho systému v té době. A ty, když jsi v tom filmu hrál, tak máš nějakou postavu, která ti je třeba nejblíž, nebo která se svými reakcemi tobě podobá? Jako v tom filmu? Mm-hmm. No tak to je ta, co jsem hrál, no, což je postava Marcela, disident frajírek, prostě, nevím, to mě asi bavilo jako nejvíc. Zároveň tam jsem jednu scénu a takže jsem měl v klidu čas na režii. A máte nějaký vtipný zážitek z natáčení? Ty jo, vtipný zážitek. No, asi jako není, protože to celé natáčení bylo tak jako v pořádku, že vlastně si fakt jako nespomínám, občas tam nějaký forky byly, ale tím, jak vlastně byl lockdown, my jsme to točili v lockdownu a všechno jako tak nějak stálo, tak vlastně ani nebylo moc jako srandy, co by se tam stalo. Takže celé to natáčení bylo skvělý, byla to taková moje euforie, ale nespomínám si teď na žádný jako vtipný zážitek. Tu jsi vlastně na to tak už předestřel moji otázku teďka, nakolik to natáčení a ten proces ovlivnila korona nebo ten covidový čas, pandemie? Koronový čas to ovlivnil hodně, protože ten projekt se měl natočit už v říjnu 2020 a točil se až někdy v březnu, v dubnu, kde vlastně my jsme díky Czech Film Commission získali povolení na natáčení v té době. Takže vlastně se to posunulo asi 9x to natáčení, dokud my jsme nesehnali tohle povolení a takhle. Takže vlastně to ovlivnilo hodně. Na druhou stranu ve výsledku to vlastně ani nevadilo. No.
že byl lockdown u toho natáčení. A je ten příběh o hlavních hrdinek z nějaké části podle skutečné události? To bych neřekl, spíš si myslím, ale to si teď nepamatuju, že když jsem psal ten scénář, tak to bylo třeba, když jsem vzpomínal, nebo třeba když jsem vzpomínal nějaký tátovi vypravěčky, prostě na nějaký tátovi povídky ze života, protože s tím mám měl jakoby nějakou menší zkušenost a tak, no. A je to různě, je to taková myšmaš, taky jsem, vím, že jsem přemýšlel nad různýma filmama z té doby českýma a takhle. Je to tak nějak všechno možný, ale není to podle skutečných událostí přímo nějak, to ne. Ok, tak se když tak vzhledem k času přesuneme k dalšímu tvůrci, Antonine, děkujeme. Ano, rádo se stalo. A já už se zeptám Matuše, jak přijde nápad na vytvoření animovaného filmu? No u nás myslím, že ten nápad vznikol ako námet alebo žáner, bo mala byť vianočná koleda, nejaký vianočný pozdrav pre blízkych ľudí, čiže preto to bolo v celé takom duchu Vianoc, aj hviezdičky a takéto, sneh tam bol. A to bol taký hlavný námet a zároveň máme doma takéto prostredie, že sa zaberáme týmito vecami, čiže sme to iba využili. Dali tam. A jak dlouho trvala tvorba tady toho, tady té dvou minutovky, myslím, nebo je to poměrně krátký filmeček, jak dlouho to trvalo vytvořit? Tak vysloveně nafotiť, presne sa nepamätám, ale niečo okolo 2 týždňov možno. Mhm. Plus ešte kreslenie, strihanie, no možno tak do mesiaca by sa to zmestilo. Když alchymista otevře knihu a čte si tam něco o kometě, tak je tam cizí jazyk a cizí písmo. Je to písmo opravdu nějaké alchymistické, nebo jste si to vymysleli? Je to opravdu alchymistické, to je Vojčov rukopis, taká špeciálna kniha, ktorú doteraz nikto nevyluštil, takže sme to tam zakomponovali. A tým pádom nikto nevie, čo sa tam vlastne píše. Říkali ste si třeba, co by tam mohlo byť napsané, nejaké vaše domnenky? Tak kedy príde tá kometa, napríklad. A ja bych sa ešte zeptala, pretože pro většinu lidí, nebo myslím si, že pro dost lidí je vlastně animovaný film nebo tvorba animovaného filmu trošičku záhada. Jak to vlastně vzniká, co je potřeba v rámci toho procesu? Ty už mluvil o kreslení, focení. Jak to vzniká? Tak najprv musí prísť ta myšlenka prvotná, ten námet. To je někdy velmi těžké. Povedal som, že najťažšie možnosť celého. Ale keď príde, tak potom to nakresliť, povystrihovať. V tomto prípade to bolo celé vystrihované, nie digitálne. A nafotiť a zostrihať do jedného celku. Po prípade nahrať hudbu. Alchymista ve filmu je starý muž. Je inspirován nejaký z vašich dedů nebo vaší oblíbenou postavu z nejakého filmu? Fú, je? Myslím, že nie asi. Dobře, tak jo, děkujem. A já už se zase posunu dál, a to k Jáchymovi Svobodovi, který je také autorem animovaného filmu, jestli se nemýlím. A Mě by zajímalo, co je takovým hlavním motivem, nebo jak bys vlastně popsal ten film třeba člověku, který ho neviděl, jak bys ho na něj nalákal, o čem ten film je? Tak hlavním vlastně takovým motivem byl hlad. On se taky jmenuje ten film a je to o nějakých jako extrémních vlastně řešeních, které ty lidi
podstupují místo toho, aby se vlastně snažili vymyslet nějakou racionální řešení toho jejich problému, tak jdou rovnou k takovému dost radikálnímu, tudíž máme hlad, jdem vykrást pekárnu, vyloupit místo, aby jsme to předtím zkusili ještě nějaká jiná řešení. Takže o tom ten film jako takový je, ale myslím, že co se týče tématu, to asi není žádný nic hlubokýho, je to spíš komediální, nějaká zábavná na zreagovačku během toho covidu. Myslím, že se všichni zasloužíme. Tak, tak. Měl jsi velký hlad během toho tvoření filmu? Naštěstí ne, vzhledem k tomu, že jsem byl celou dobu zavřený doma, takže jsem měl přístup ke spíženěrně. Pokud se nepletu, tak je celý film takový jakoby bílo-hnědý. Je to nějaký záměr, nebo to je třeba jenom proto, že je jednodušší takhle jemně barevně animovat? Jednodušší asi vyloženě ne, ale zabírá to méně času. A vzhledem k tomu, že můj film byl vlastně zároveň absolventský projekt, tak jsem měl danou deadline, kterou jsem nemohl překročit. Takže to bylo spíš takové řešení z nouze. A ty už to vlastně prozradil, že ten film vznikl jako absolventský projekt, nějakým způsobem zaštítěný teda školou. Mm-hmm. Jak moc tohle ovlivní tu tvorbu nebo ten tvůrčí proces, jestli tě to nějakým způsobem limituje nebo naopak ti to dává jasnou cestu, kudy se vydat? Řekl bych, že to je spíš limitující než co jiného teda, popravdě. Je možné, že u hraných filmů by to mohlo být nějakým způsobem benefikující tomu tvůrci, ale u té animace mi to dvakrát nepomohlo. Strávil jsem vlastně hodně času navíc tím, že jsem to musel nějak konzultovat nebo řešit, jak ukazovat tu práci, která ještě nebyla v té finální fázi, jak se to obhájit. A museli jsme navíc vytvářet vlastně, na tom filmu jsme dělali tři. Já jsem dělal animaci a náměty a storyboardy, tyhle výtvarné věci. A kamarád další zpracovával zvuk a další zpracovával vlastně celý nějakou dokumentaci, kterou jsme reálně vůbec nepotřebovali a bylo to jenom zadání ze školy, který prostě muselo být spojené. Takže jsme využili celého člověka na něco, co vlastně jsme ho mohli použít někde trochu jinde, no. Takže tak. A tento animovaný film, pokud teda se teďka úplně neutnu, nevznikl, takže byste ho nakreslili a vystříhali tak jako alchymista. Tak jak vzniká takovýhle film? Technicky. Takovýhle film je vlastně od začátku do konce, možná s výjimkou toho zvuku, udělaný digitálně. Já používám tu animaci samotnou, jsem používal program, který je zdarma, tím pádem, jestli to chce někdo vyzkoušet, tak má vlastně plnou možnost. Krita, kde to víceméně to probíhá stejně, jako by to probíhalo normálně v reálném životě. Že člověk nakreslí obrázek a potom nakreslí další a další a další a další. Ale máme tam možnosti určité, které nám trochu usnadňují tu práci, že vlastně vidíme ty předchozí snímky, vidíme ty nadcházející snímky, takže si můžeme lépe načasovat pohyb a samotnou tu animaci. A potom se to spojovalo v editačním video programu Premiere. Kolik obrázků používáte za vteřinu? 12. Je to 12 obrázků za jednu vteřinu. Takže na ten několika minutový film je zapotřebí x stovek obrázků. Ano, bohužel. Je to vlastně náročnější, než to možná vypadá, tvorba animovaného filmu. Tak a než se posunem ke kolektivu, tak tady zdravíme do Košic naše sledující. A mě už by stalo zajímalo, Jak vznikla Johana? Má nějakou předlohu reálnou? Tak já zdravím. Johana má předlohu takovou, nebo většinou, když já vymýšlím postavy, tak vlastně vycházím hodně ze sebe, ze svých vlastností a ze svého charakteru, ale častokrát ho hrozně zveličím, což tady tohle je jasný příklad toho.
A takže země vychází. A jaké je tvoje zrcadlo nebo tvůj hrníček na kávu? Moje zrcadlo, co momentálně mám doma, tak já s ním mám takovej normální vztah. Dřív jsem s ním měla možná vztah takovej jako Johana trošku, že jsem do něj hleděla až moc často a až moc dlouho. Ale teďkon se snažím mít s ním takový ten zdravější vztah a vždycky se do něj podívat třeba jenom, když se chce zkontrolovat, jak vypadám, než odejdu z baráku. A jinak se snažím do něj tak často nehledět. Možná pro nějaké sledující, kteří ještě třeba kolektiv neviděli. Jak bys ten film popsala? O čem je? Já bych především ten film popsala jako jeden velký experiment. A vlastně je to o dívce, o Johaně, která žije v takové své lehce snové bublině, kde je vlastně izolovaná od lidí a nějakým způsobem to i vyjadřuje to, že vlastně má problém se socializovat a je radši sama, ale samozřejmě s někým si povídat potřebuje a nějaký kontakt potřebuje a pojmenovala si vlastně svoje předměty, které jí obklopují a má s nimi nějaký určitý vztah. Když jsi ten film tvořila, tak to je vlastně jeden z mála filmů, nebo jeden z mála, který jsem teď viděla, který se týká jednoho herce. A zbytek herců je vlastně, jsou vlastně předměty. Jak moc je to náročné, nebo naopak jednodušší, točit film, kde už se nemusí starat o ostatní herce před kamerou. Tak já vlastně jsem se hrozně usnadnila v práci v tom, že jsem si sepsala ten vnitřní hlas, který mi to protkane. Takže to není jenom o tom, že koukáme. Vlastně kdybychom ten vnitřní hlas odendali, tak je to jenom jedna holka, která sedí a vedle ní je hrneček a řekneme si, co to sakra je. A vlastně ten vnitřní hlas mi pomohl hrozně jako odvyprávět celý ten příběh a celý ten vztah. Takže vlastně další lidi, další postavy ani nebyly potřeba díky tomu. V čem se s Johanou stotožňujete? S Johanou se stotožňuju tak, že jsem taková zbavělejší, že vlastně od svých problémů utíkám a zavřu se v pokoji a radši tam jsem obklopená svýma věcma, než abych to řešila na místě někde s lidma. A jsem takový, prostě schovávám se častokrát, takže tak. Naopak si myslíš, že jsi jiná, odlišná od Johany? Nebo tě možná Johana ti nastavuje to zrcadlo? Jak nereagovat? No, ty, jak jsem jiná než Johana? Tak asi rozhodně hlavně v tom, že já jako nemám možnost se takhle zavřít a takhle fungovat a zbláznila bych se. A ona by se asi taky zbláznila, kdyby to neskončilo tak, jak to skončilo. Takže tak. Máte aspoň s jednou věcí, s kterou ve filmu představujete takový vztah, jaký tam říkáte i ve skutečnosti? To jo. Já jsem to měla hodně dřív, když jsem byla malička, tak vlastně jsem měla třeba takovej plyšový měsíček, na kterém jsem se houpala a měla jsem ho třeba 10 let.
a nebyla jsem se schopná ho za boha vzdát a vlastně měla jsem to hodně jako mladší a teď už je to takový, ne, že bych si věci pojmenovávala nebo že bych k ním měla nějaký extra silný vztah a brala jinak, ale rozhodně vnímám věci, jsem takový kramář, nerada se těch věcí vzdávám, takže tak. Mm-hmm. Tady nám ještě přišla otázka do chatu. Jak moc je to školní film, nebo jakým způsobem do toho zasahovali učitelé, nebo vůbec? Je to hodně školní film, tak vlastně je to můj absolventský film, se kterým jsem vlastně odmaturovala. A musím říct, že hodně mi třeba konkrétně jedna paní učitelka pomohla s tím závěrem, protože, abych pravdu řekla, tak jsem se v tom celá hrozně zamotala. A to je právě přesně ta hranice, kterou si musí člověk určit předtím, než něco takového udělá, když vychází ze sebe. Že do toho nesmí být tak moc jako zahladěnej a vnímat to spíš i jako divák a ne jako ta postava. A vlastně dost mi paní profesorka pomohla se závěrem vlastně celým, jak to vlastně celý dopadne s tou pointou celkově. Mm-hmm. Poskytla ten odstup, který už možná potom tvůrce ztrácí. Přesně. Tak jo, děkujem. A přesunu se pomaličku k poslednímu filmu, o kterém jsme ještě nemluvili, a to je Óda, který tady zastupuje Jakub Semrád. A mě by zajímalo, jestli je ten příběh Ódy založený na skutečnosti, anebo jestli to je celé fikce. Dobrý den. Den. Tak celý ten film je vlastně vytržený z toho světa v tom fikčním světě. Že to je jako reflexe toho reálného světa v té fikci. Takže bych jako odpověděl, že jo i ne, no. Tak napůl. Takže to není nějaký konkrétní příběh, který byste se jenom rozhodli sfilmovat? Ne, to ne. A jak byste popsal ten film někomu, kdo ho neviděl, nebo možná nalákal někoho na zhlédnutí toho filmu? No, já bych ho popsal, že to je film o vlastně prohře v životě. Člověk, který prohrál začátek svého života, buď ho prohrál svým vlastním konáním, nebo se narodil prostě do špatných situací. A vlastně potom se to vyvíjí v nějakou naději, že v tom filmu vidíme, jak ten člověk je nespokojený s okolním světem a pak tam vlastně přijde návštěva za ním, která mu změní úplně, nebo snaží se mu změnit pohled na svět. Takže kdybych to zkrátil do nějaký věty, tak je to filozofická procházka společností o mužovi, který prohrál ve svém životě. Asi takhle, no. Uh-huh. Máte taky nějaké takové filozofické myšlenky o svých prohrách v životě? Nebo se to odráží jenom v tom filmu? Měl jsem třeba takový, nějak jako s něčím souhlasím, třeba, co se tam říká, co tam jako mluví ta hlavní postava. Zatím si stojím i teď, ale u tady té postavy jsem to hodně zradikalizoval a vlastně je to extrémní až v nějakých ohledech, ale s nějakýma myšlenkama souhlasím. Co přesně dívka ve filmu představuje? Má to i nějaký jako hlubší význam? Jo, děkuju.
No, ta holčička vlastně, nikdo neví vlastně, odkud se ta holčička vzala a má určitě nějaký hlubší význam, než jenom nějaká lidská bytost, která se najednou objevila u něho doma, protože my vlastně ani nevíme, jak se u něho doma objevila. A určitě to symbolizuje právě nějakou tu naději někoho, kdo právě tam přišel, aby mu ukázal nový pohled na svět trošku. Aby se ten člověk už nestaral jen sám o sebe, ale by začal i vnímat okolní lidi. A určitě má význam hlubší. A kde vlastně se vzal nápad na, na takový film? Proč ho natočit? Proč natočit takový příběh? No, já jsem byl inspirovaný hodně věcma kolem mě a i nějakýma filmama, který měli nějaký druh vyprávění, třeba s těma fotkama. Ten začátek, tak jak tam jsou ilustrační fotky a on přesto mluví, tak to bylo přímo inspirace z filmu La Jete, starý francouzský film, který právě je složen jenom z obrázku. A jinak jsem nějak jako se zavřel doma a tak jsem přemýšlel o tom, jak bych mohl pohlížet na svět jako hnusně, jak bych mohl jenom vytrhnout všechno z kontextu a vlastně ovšem mluvit hnusně a vlastně je to pravdivý i na nějakou jako druhou stránku. V čem je vám hlavní postava filmu podobná nebo postava, kterou stvárňujete? No, je mi podobná jedině v nějakých situacích, v nějakých, když mluví třeba o tom, že každý má svou vlastní pravdu nebo takhle, tak s tím se sotožňuju, ale jinak to nevidím, že bych, možná dříve jsem spíš s ním měl nějakou větší spojitost, když jsem vlastně nějak dospíval, tak to bylo takový, tak je to vlastně takový dospívací i film, trošku pro mě byl, zkouška taková, ale jinak teď se už s tím charakterem tolik nestotožňuju. A vymyslel jste si třeba sám pro sebe, odkud ta dívka přišla a kam zase odešla? Máte někoho vevnitř nějaký svůj vlastní závěr, který ve filmu není řečený nebo vůbec? No, je tam vlastně naznačeno, že ta dívka přišla nebo odešla tím oknem vlastně. Takže se dá potom říct, že i přišla tím oknem. A já přímo jako je to hodně abstraktní nějaký pojem, odkud přišla, že nemám úplně přímo definici, odkud přišla, ale přišla od někud, odkud přichází nějaký jako zázraky, dá se říct. Nemám úplně konkrétní název místa. A já už mám teďka takovou poslední otázku na vás, na všechny. Proč jste se rozhodli točit film? Co pro vás filmy znamenají? A jestli máte nějaké plány do budoucna, co třeba už teď máte v hlavě, že byste chtěli natočit, nebo už je v nějakém procesu tvorby? Tak Jakube? No, pro mě to znamená hodně, nebo baví mě hrozně jak fotografie, tak filmový svět, protože mi přijde, že to není jenom nějaký frameů, nějakých, nevím, záleží, že jsme třeba 25 frame za sekundu, který se nám jenom zobrazují, ale spíš o čem mluví, že nahlížíme na film někdy jako na nějakou jenom věc, která nás pobaví nebo na chvíli uspokojí, ale mně přijde, že právě to může mít tolik jazyků, že hodně filmů prostě hodně lidí nerozumí, nějakým rozumí všichni, že mě baví vlastně ten slovník toho filmu hrozně a chtěl bych v tom určitě pokračovat. A máte už nějaký nápad na další film nebo jenom teďka zvažujete ještě nebo čekáte?
Jo, no mám nějaký, nemám úplně, mám nějaký něco rozepsaného, nějaký obrazy, ale teď to bude asi vytvářet to bude delší dobu, protože chci, aby to vlastně mělo širší kontext a vlastně záleží mi na tom, takže to bude díl, no. Tak jo, děkujem. Děkuji. Matuši, proč film, proč animovaný film? Je to niečo, čo ma veľmi baví, ale asi najviac na to ma baví celkovo ten proces toho robenia filmu. Čiže iba kvôli tomu, že celé tak, ako ma to baví robiť. Má to už rozkreslený nejaký ďalší? Pokračovanie toho alchymistu. Pokračovanie alchymista. Hej. A tentokrát bude slaviť Veľkonoce, nebo... To ještě nemáme domyslené. Dobře. Tak Steli, proč film? Co pro tebe znamená film? Pro mě je film asi takovej útěk vlastně, že chvilku dám pryč svoje problémy a můžu se plně ponořit do nějakého příběhu, do něčeho jiného, do jiného světa vlastně. Pro mě je to nějaký jako odprostění se od reality trošku. A platí to i pro filmy, které sleduješ jako divák, nebo jenom pro ty, které jejich jsi tvůrce? Rozhodně i jako divák. Jako, zase tolik jsem toho nenatočila, abych mohla takhle mluvit, ale rozhodně i jako divák. Uh-huh. A máš už nějaký plán na další film? Mám plán na další film, opět zase školní, protože musím něco vytvořit. A tentokrát by to mělo být menší šílenství, spíš jako bylo by tam tentokrát dva lidi. A bylo by to takový jako partnerský šílenství v jedné maličké garzonce. Trošku jsem se opět inspirovala karanténou a lockdownem a nemůžu vlastně vycházet ven a je to šílenství čistě mezi těma dvouma lidma. Takže tak. Takže vlastně karanténa a lockdown se stávají jak limitující pro tvorbu filmu, ale taky podnětné potom pro vznik dalších. Rozhodně. Občas je lepší mít i nějaký limity. O to lepší z toho vznikají občas věci. Mm-hmm. Tak se budem těšit. Jáchyme, co pro tebe znamenají filmy? Proč vlastně tvoříš animované filmy a ne hrané? No, je to prostě rozdíl v tom médiu, v celém tom procesu. Je to něco úplně jiného. Takže asi vzhledem k tomu, že jsem vždycky měl tý vztah k tomu ke ilustraci, ke kreslení, čmáraní, tak takový logický další krok bylo, aby se ty obrázky hýbaly. Jinak film vlastně pro mě, samozřejmě kromě toho se na chvilku odvázat od té reality, může sloužit i k nějaký formě sebereflexe nebo naopak získání nových problémů, o kterých jsem ani nevěděl, že mám. Takže se určitě bych se k filmu rád vrátil, ale v blízké době to vidím spíš, že bych se rád zdokonalil v té animaci samé takové na nějakých drobnějších projektech, asi ne vyloženě na filmu. Uh-huh. Takže film možná přijde později. Nějaký možná. A Antonína, co pro sebe znamená film? Proč jsi rozhodl točit filmy? Mě to vždycky bavilo. Bavilo mě to, jako menšího jsem si natáčel nějaký hraní s Legem na starou Nokii a mě si to tak získalo, že jsem prostě se do toho úplně ponořil a teď už se vlastně nevěnuju jako ničemu jinému a dělal jsem jako několik prostě nějakých amatérských filmů a vždycky mě to bavilo a krásně jsem se do toho vžil, nevím, je to takový. Je to skvělý prostředí, je to skvělá forma umění, ve které všechno souvisí se vším, podle mě. Já se ještě trošičku vrátím k té revoluci, protože
Já jsem se na ten film dívala 17. listopadu, kdy jsme teda slavili naše 32. výročí. A napadla mě ještě otázka, jaká by si myslíš, možná jenom, byla tvoje bezprostřední reakce na situaci, ve které se nacházely vaše postavy? Jako kdybych byl tam v té místnosti jednou s tou postavou, nebo kdybych byl na národní třídě? Kdyby jsi byl v té místnosti v tu chvíli, jestli by to byla ta emigrace, nebo ten strach z toho, co by se možná mohlo pokazit, tak to radši neskusím. Aha. No to je těžký říct, protože v té době nejsme. Já hrozně respektuju lidi, co v té době emigrovali, a nebo co tvořili ten underground v tom komunismu tady, ale to je těžko říct, jako. Ale teď bych řekl, že bych radši emigroval, ale myslím si, že v té době nevím, jestli bych si na to jako trouf úplně. A máte už nějaké další plány na nějaký jiný film, třeba i s spoluautorkou, spolurežisérkou, se Sárou Piluchovou, která tady... Ano. No, my to všechno tvoříme vlastně pod týmem s názvem Studio Pokoj. A s tím teď byla docela dlouhá pauza od té revoluce, ale vydali jsme ji a tím se mi udělala taková jako tlustá čára za ní, že už můžeme jít jako dál. A je v plánu zase další mezilidský vztahy, prostě mě to baví, baví mě ty filmy o tom a tak, takže jo, ale asi to bude už takový odlehčený, nebude takový jako tuhý psychologický drama, jako byla revoluce, takže tak. Super. Tak já vám moc děkuju, že jste se zúčastnili tady naší debaty. Budem se těšit na vaše další počiny filmové. Doufám, že jich bude mnoho a že jednou budeme chodit ne na 20-minutové filmy, ale na 2-hodinové filmy do kin vaši. Tak vám děkuju, přeju vám krásný zbytek dne a hodně štěstí v vaší další tvorbě. Taky moc děkuju a přeju, ať se vám daří. Děkujem. Na skle. Díky. Ďakujeme veľmi pekne.